Dobrý den. Máme tady konec prázdnin a s ním i další várku novinek ve FIDu. Máte propojené FIDu s komerční bankou? Pak zbystřete. Máme před sebou totiž výročí prvních propojení. A protože je na straně komerčky propojení platné vždy pouze jeden rok, bude zapotřebí tato propojení obnovit. Jak na to, se dozvíte včas v mailu, v návodech nebo v samotné aplikaci, takže se nemusíte bát, že něco propásnete. A něco tady samozřejmě máme i pro ostatní. Minule jsem vám říkala něco o importu vozidel. Tak dnes pro vás máme možnost vozidla vyexportovat. Díky tomu se stane aktualizace údajů na vozidlech ještě jednodušší, protože postačí vozidla vyexportovat, provést potřebné úpravy přímo v Excelu a poté soubor zpátky naimportovat. Vozidla se pak jednoduše zaktualizují. A slyšeli jsme, že si potřebujete kontrolovat stav hotovostních peněženek k určitému dni. Přesně tento filtr najdete ve svém FIDu. Více k novinkám a další informace najdete tady pod videem.